Hezký den, vítejte opět na kanále Fairplay Cars a dnes tady máme Škodu Octavia, která má najeto přes 190 000 km a má motor 1.5 TSI. Takže se půjdeme podívat, jak vypadá servisní historie tohoto vozu, co se za těch 190 000 km na tomto motoru pokazilo a zároveň si něco řekneme i o tomto autě, protože ono opravdu na dané kilometry vypadá velice dobře, ale nutno říci, že ty kilometry byly také najety velice rychle, jelikož to auto má jen zhruba 3,5 roku. Bylo vyrobeno už v roce 2019. Už dříve jsme říkali, že pro takovéto běžné rodinné použití je do trojkových oktáví ideální motor 1.4 TSI. Spolehlivý, přitom docela silný, relativně úsporný a za poměrně slušnou cenu. Tady pod kapotou této trojkové oktávě, jedné z těch ke konci výroby, se nachází už motor 1.5 TSI, který teďka známe i ze všech novějších oktáví, Golfů, Leonů a dalších aut. Takže máme konečně trošku možnost nahlédnout do servisního plánu i více jetého vozu, který má právě tento motor 1.5 TSI. Tak pojďme na to. Když jsme si otevřeli servisní historii tohoto vozu, který byl pravidelně servisován v autorizovaném servisu a jsou o tom veškeré záznamy, tak jsme se trošku, ne že vylekali, ale překvapilo nás to. Protože nebyla tam jediná reklamace, jediná závada. Nebylo měněno nic nad rámec toho servisního plánu, když nepočítáme takové ty běžné spotřební věci, jako jsou brzdové destičky. Tudíž tento motor se zatím ukazuje jako velice slušně spolehlivý. Byť to auto je relativně mladé, ty kilometry najezdilo rychle, ale i tak, na budíku svítí 190 466 km. Přesto, abychom nebyli zas tak optimističtí, na jednu závadu jsme přišli, když jsme to auto poprvé nastartovali. V režimu těch prvních 30 sekund, když jsou zvýšené otáčky, tak šlo slyšet takové podivné cinkání právě z motoru. A tak jsme se jeli zjišťovat, o co se jedná. A my už víme, čím to je. Tohle je turbodmychadlo z tohoto konkrétního auta, které je naprosto v pohodě, co se týče nějakých vůlí, nějakých lopatek a tak dále. Jednoduše normální funkční turbo. Jenže tady je elektromotorek, který ovládá pohyb tady tohoto ventilu a ovládá to pomocí tady této kladky, nebo jak tomu říci, pomocí tohoto táhla. A tady, jak je to uchyceno, tak se vytvořila vůle. Možná to slyšíte, já když tady s tím takhle zatřepu, tak tady v tomto uchycení je vůle a právě ta vůle dokázala rozkmitat tady celé to táhlo a kvůli tomu to auto těch prvních 30 sekund cinkalo. Je to věc, o které možná vy víte více, pokud ano, tak nám to napište do komentářů, ale je to věc, která by pravděpodobně neměla nijak vadit dalšímu provozu. Jednoduše si po startu zacinkáte a jedete dále. Ovšem, pro klid naší duše, a protože opravdu mělo by to být všechno pevné, tak jsme se rozhodli, že do tohoto vozu dáme turbo nové. Tudíž napište nám, jestli máte s tím také zkušenosti, třeba i jestli se to nějak repasuje, jestli se to nějak opravuje. My jsme to opravili právě tím, že v tomto voze je tady nové turbo. Ale teď už zpátky k tomuto vozu. Motor 1.5 TSI, výkon 110 kW, 150 koní, 6-stupňová manuální převodovka, pohon předních kol. V tomto případě rovněž velmi slušná výbava Style, takže je tady bezklíčový vstup, ledkové světlomety a plno výbavy uvnitř. Takže na první pohled je to i velmi hezky zachovalý kombík, který je nebouraný a nelakovaný.
Nutno ovšem říci, že v tomto případě, když říkáme nelakované, tak tím myslíme ty hlavní panely karoserie. Nicméně před prodejem tohoto vozu tak byly vyřešeny škrábance na předním nárazníku, který je tedy lakovaný. Tohle zrcátko, tento kryt, je lakovaný. A pak je tady jedna zajímavá věc, která se u těchto Octavií stává velice často. Tedy, když máte námrazu na autě, tady nahoře, a pak otevřete víko kufru, tak jak vidíte, ono to sem takhle doléhá a když to otevřete úplně takto, tak dokážete promáčknout, respektive poškrábat tento díl, tedy ten jakoby spoiler, ten konec střechy, tak ten je v tomto případě rovněž lakován. Pokud byste chtěli vědět, jak si my kontrolujeme lak aut, jestli to auto bylo nelakované, tak nám k tomu mimo jiné poslouží i lakoměr. A kdybyste chtěli stejný, jako máme my, tak jej najdete na našich stránkách fairplaycars.cz v sekci e-shop. Navíc tím, že tohle auto bylo provozované na delších cestách, rychle najeté kilometry po dálnici, tak na něm nenajdete právě žádné šrámy z takového toho městského provozu. Vlastně největší vnější poškození je tato oděrka kola. Navíc víme, že v tomto případě se jednalo o klidného řidiče, jelikož dlouhodobá spotřeba tohoto vozu je tam 6,1 litru na 100 km a to na auto, které bylo používáno dálničně, je v tomto případě velmi dobrá hodnota. Výbava Style znamená v tomto případě kožený multifunkční volant, je tady také onen větší displej, parkovací senzory vepředu i vzadu, možnost propojení telefonu, tedy SmartLink, Android Auto, Apple CarPlay, dvouzónová automatická klimatizace, no a jednoduše je to takový ten velmi slušný standard u Octavii, co se týče právě vnitřní výbavy. Nechybí samozřejmě vyhřívaná sedadla a také aircare, tedy čištění vzduchu v interiéru. Samozřejmostí rovněž klasický tempomat. Pokud byste chtěli o tomto voze více informací, tak se podívejte do popisku videa, kde je inzerát, ve kterém je všechno hezky shrnuto. Zároveň je tam kontakt na nás, takže nám můžete zavolat pro nějaké dodatečné informace, které byste chtěli vědět. A tohle auto je odpočtové, takže může si z něj člověk odečíst DPH, pokud jej kupuje na firmu. Na závěr bych ještě rád připomenul, že moc rádi vykoupíme i váš vůz. Na stránce fairplaycars.cz je formulář, který když vyplníte, tak tam zadáte fotku a informace o svém autě. A pokud je to auto dle nějakých našich standardů, tedy v dobrém stavu, nebourané a nelakované, tak jej od vás rádi vykoupíme. Stejně tak se nám prostřednictvím formuláře klidně ozvěte i v případě, že nabízíte podobné vozidlo, jaká na našem kanále nabízíme i my, ale nedaří se vám jej v inzerci z nějakého důvodu prodat. Zkusíme se na to podívat a s inzercí vám případně poradíme. Pokud vám toto vozidlo z nějakého důvodu nevyhovuje, ale líbí se vám jeho stav, dejte odběr našeho kanálu, aby vám neuniklo takové, které právě vašim požadavkům vyhovovat bude.